příležitosti naší velké oslavy. Máme tady zakládající členy a členky a přestože na to nevypadají a nevypadáme, tak si představte, že slavíme letos 30 let od založení našeho sboru a jsme moc rádi, že jste přišli slavit s námi. Přípravka, jak už bylo zmíněno, aktuálně sbormistryní sboru Kajetánek je Pavla Skopalová. Pod jejím vedením se sbor rozvíjí zase jiným směrem, přichází s novými nápady a s novými možnostmi. Jak vidíte, i počet členů je dobrý, i když mi dneska říkala, že se několik členů omluvilo z důvodu nemoci, ale věřím, že na výkonu to nebude poznat. Tak a o týden později, až přijeli